Takže ahoj lidi, já vás vítám do dalšího videa. Dneska natáčíme setup tour. To je hned po Vánocích. Pár věcí se nám tady změnilo. Tady tu židli znáte, já už teda nevím taky, jak se jmenuje. Jo, znáte ji. Tak, potom tady máme teda ten volan. Máme tady volan. Od Logitech je to teda Logitech G29. Pak tady máme řadičku od Logitech a pedály od Logitech. Pak tady máme dvě klávesnice. Jedna je od Logitech a druhá ani ne, od nějaký Neo. Tak pak tady máme nějaký monitor a pak tady máme monitor. Já nevím, co tam vidíte. No, tak, pak tady máme myš. Ta je konkrétně od... Tady máte značku. Jaký? To funguje fakt dobře. Hraju jsem s ní PvP. A funguje dobře. Pak tady máme lampičku. Je se měla rozsvítit. Jo. Stačí se jenom dotknout. Pak tady máme mikrofon od Marvo. To je na videa. Pak tady máme nějaký repráky. To se jmenuje repráky. To jmenuji. Hned to zjistím. Logi. Takže repráky od Logi. A tady máme herní počítač od Aceru. A dohromady to tady vypadá. Teď bych vám ti ukázal, jak to tady vypadá ve tmě, což vypadá docela zajímavě. Takže vám sem hodím záběr ze tmy. A jo, a já se pro dnešek s váma loučím. Tuto byl můj setup tour. Není moc velký ani moc malý. Mám dva monitory. Jeden používám na nahrávání a druhý na hru. Ale není moc velký ani malý ten setup tour. A jo. Pro dnešek by to bylo všechno, já se pro dnešek s váma loučím a zatím čau.